Účetnictví je nejdůležitější podnikový, úplný informatický, chronologicky relativně uzavřený systém. V jeho obsahu jsou zaznamenány všechny procesy, které byly uskutečněny. Má vytvořený právní, obsahový a metodický rámec. Obsahová a metodická stránka účetních zápisů musí být doložena účetními doklady. Současný informační systém účetnictví tvoří finanční účetnictví, zásady, metody, právní normy, obsah, forma, oceňování podniku jako celek během celého účetního období. Vnitropodnikové účetnictví, interní účetní informace zaměřené na tvorbu výnosů, sestavování kalkulací vlastních nákladů. Manažerské účetnictví, interní informace o stanovení podnikových cílů a kontrole jejich plnění. Funkce účetnictví je usměrňováno státem, správcem je Ministerstvo financí, chrání majetek společnosti. Registrační funkce. Pasivní funkce, dokumentuje a zaznamenává prostřednictvím účetních záznamů, slouží k ochraně podniku. Informační funkce. Poskytuje informace podniku, ale i širokému okruhu externích uživatelů, elektronické záznamy. Kontrolní funkce. Zahrnuje vnitřní kontrolní systém pro zajištění věcné a formální kontroly zápisů. Účetní zápisy poskytují informace pro vyčíslení všech daňových povinností. Každý účetní doklad musí obsahovat zásadu prokazatelnosti v chronologickém časovém sledu paragraf 10. Právní úprava 431/2002 ZZ. Zákon o účetnictví. Opatření Ministerstva financí SR číslo 23054/2002 stanovení rámcové účetní osnovy v soustavě podvojného účetnictví. Opatření Ministerstva financí SR číslo 4455/2003-92 vymezení položek individuální účetní závěrky. Opatření slouží k provedení zákona. Účetní období 1 kalendářní rok. Hospodářský rok 12 po sobě následujících měsíců. Majetek zákon 431/2002 paragraf 2. Pro zajištění podnikatelské činnosti jsou potřebné hmotné prostředky stavby, budovy, stroje, zásoby a nehmotné věci. Software, licence, autorská práva. Toto vše tvoří majetek podnikatele. Předmětem účetnictví je stav a pohyb majetku. Majetek je výsledkem minulých událostí a v budoucnu zvýší ekonomické užitky. Dá se spolehlivě ocenit, vykazuje se v účetní závěrce, rozvaze. Členění majetku z časového hlediska. Dlouhodobý majetek. Doba použitelnosti při vzniku účetního případu je delší než 1 rok. 366 dní. Dlouhodobá aktiva v rozvaze. Krátkodobý majetek, doba použitelnosti je nejvýše 1 rok, 365 dní. Oběžný majetek v rozvaze. Uvedené skupiny majetku tvoří podstatnou část aktiv podnikatele. Známe ještě i jiná aktiva, vykazují se ne v rozvaze, ale jen v poznámkách. Například nejisté pohledávky soudních řízení. Dlouhodobý majetek. Rozhodující je časové hledisko, respektive dispoziční doba, doba držby, více než 1 rok. Struktura dlouhodobého majetku. Dlouhodobý nehmotný majetek, DNM. Dlouhodobý hmotný majetek, DHM. Dlouhodobý finanční majetek, DFM. Dlouhodobé pohledávky. Dlouhodobý nehmotný majetek. Ocenění je vyšší než 2400 € a doba použitelnosti delší než 1 rok. Je odepisovaným majetkem nejpozději do 5 let od jeho pořízení. Patří sem
aktivované náklady na vývoj, zhotovování prototypů, modelů, hledání alternativních materiálů. Software koupený samostatně, vytvořený vlastní činností. Ocenitelná práva, technická dokumentace, zlepšováky, patenty, dovozní a vývozní kvóty. Goodwill, dobré jméno, vzniká při koupi podniku, hodnota vkladu je vyšší než reálná hodnota podniku. Ostatní dlouhodobý nehmotný majetek. Nemá závazně stanovenou obsahovou náplň. Dlouhodobý hmotný majetek. Tvoří podstatnou složku dlouhodobého majetku. Ocenění je více než 1700 € a doba použitelnosti delší než 1 rok. Patří sem. Samostatné movité, hnutelné věci mají samostatné technicko-ekonomické určení. Pěstitelské celky trvalých porostů s dobou plodnosti delší než 3 roky, bez ohledu na pořizovací cenu vinice, chmelnice, sady, ovocné stromy. Základní stádo a tažná zvířata bez ohledu na pořizovací cenu slouží k reprodukci, odpisy, dostihový koně. Otvírky nových lomů, pískoven, hlinišť, technická rekultivace. Členění, nemovitý, nehnutelný a movitý, hnutelný, dlouhodobý majetek. Nemovitý dlouhodobý majetek. Pozemky, zemědělská půda, lesní pozemky, ostatní pozemky. Stavby, byty, nebytové prostory, platné právní předpisy, stavební zákon, klasifikace staveb. Pěstitelské celky trvalých porostů s dobou plodnosti delší než 3 roky ve smyslu zákona o dani. Otvírky nových lomů. Movitý dlouhodobý hmotný majetek. Soubor movitých věcí, kancelářské stroje, počítače, motorová vozidla, přívěsy. Příslušenství. Je součástí ocenění a evidence. Základní stádo a tažná zvířata. Dospělé plemenné zvířata za účelem dlouhodobého využití, přinášejí hospodářský užitek, využitelnost v chovu delší než 4 roky. Součástí DHM je i technické zhodnocení. Podle zákona o dani z příjmů jsou to výdaje na dokončení stavby, modernizace převyšující 1700 € v úhrnu za zdaňovací období. Nástavby, přístavby, stavební úpravy, změna vzhledu. Rekonstrukce, technická a kvalitativní změna. Modernizace, rozšíření vybavenosti nebo použitelnosti o hodnotu provedeného technického zhodnocení se zvýší ocenění majetku. Dlouhodobý hmotný majetek, DHM. Členění. Neodepisovaný DHM, pozemky, umělecká díla, sbírky, předměty z drahých kovů, půda. Odpisovaný DHM, snižování jejich ekonomické užitné hodnoty je pro podnik nákladem.